Takže čau! We are champions! Dneska mi to nejde, kašlu na to. Máme trošku problémy na našem balkánském turné, Krasty si musel něco vyřešit v Zanzibaru, to už je jedno. No a prostě máme problém. Mám tady Čitu, Čito, prosím tě, dělej, ať už to spravíš, sakra, už toho mám, do si ze mě děláš srandu, to je... No, vyvíni se. No, co je, no. Tak. Pojď už do auta, už ti to sakra trvá. No tak Čito, no tak... Zařaď, jedem, výborně, jsi skvělá, mám tě rád, takže pojď, jedem. Čito, pozor, auto.